Ahoj, děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15a, strana 10, cvičení 1. Přečteme si zadání, spočítej a napiš, co máme počítat, dlouhé příklady. No a než se do nich pustíme, tak si trošku pamětné počítání, které k tomu budeme potřebovat, procvičíme na matematickém PEXESu. Tak, jak se to dělá? 13 minus 3, kolik pak to je? Ano, správně, 10. A nyní hledáme kartičku. Na níž je příklad, který má také výsledek 10. Tak a přesvědčíme se, Matýsek ukazuje palec nahoru. Je to správně, tak jdeme dál. 13 minus 10, kolik pak to je? Ano, říkáte to správně, 3. A nyní hledáme kartičku tady. Výborně, kdo to ukázal dřív než já? Mhm, tak to jste šikovní. 2 plus 3. Aha, to je 5. A kde je kartička s výsledkem 5? Hned pod tím. Výborně. 12 minus 10. Kolik pak to je? Ano, správně. 2 a hned kartička, která k tomu patří, je hned vedle. 4 plus 2. 6 a ukazujete? Ukazujete správně. 8 minus 2. Tak 11 minus 0, tak to bude rychle. Ano, tady 11 plus 0, oboje je 11. Tak 5 plus 10 a pod tím 15 minus 5, 0, oboje je 15. Tak tohle to je kolik? 4 a 4 je výsledek tohoto příkladu. Tak a tohle bude rychlé, takhle a takhle. Je to tak? Ano. A zbyly nám? Ano. Výborně. Takže to jsme si procvičili. No a vrátíme se do cvičení. Čili ano, Matýsku, říkáš to správně. Pomůžeme si uvažováním, jako když jsme jezdili autobusem. Budeme zastavovat na zastávkách. Buď, když tam bude a, čili plus, tak budou přistupovat, vystupovat, ale kreslit už to nebudem znázorňovat, to by bylo dlouhé. Takže zkusíme si od každého sloupečku jeden příklad. 7 plus 3 rovná se 10, já si to tady zapíši, 10 plus 1 rovná se 11. Tak to by byl jeden příklad na sčítání, teď jeden příklad na odčítání, 15 minus 5 rovná se Správně, 10, 10 minus 2 rovná se 8. A jeden kombinovaný odčítání, sčítání, 15 minus 5, no to jsem počítal před chvílí, to vím, to je 10, plus 4 rovná se 14. Tak já si myslím, že nám to šlo a vy dokážete vypočítat všechny příklady správně.